Fichtly a další motocykly hlavně československé výroby s maximálním obsahem 50 kubických centimetrů opět po půl roce vyrazily na motokrosovou trať v Sulejovicích u Lovosic. Na více než 300metrovém okruhu se objevilo 19 strojů od pionýrů, Simpsonů až po speciály, které se sériovou výrobou nemají nic společného. Trať se jede, vlastně jedou se dvě rozjížďky po 45 minutách. Jedna rozjížďka se jede ve směru hodinových ručiček, druhá rozjížďka se jede proti směru hodinových ručiček, aby to nebylo stejný. Zajímavosti jsou tady klopené zatáčky, teď v druhé rozjížďce tady bude jeden záludný skok, tak nevím, jak se s tím závodníci vyrovnají. Sulejovický Fichtle Race se během 4 let stal již známým závodem a zájem účastníků stále stoupá. Každý rok se závodí na jaře a na podzim a sériové stroje postupně nahrazují pečlivě připravené speciály. Závodníci na Fichtlech se v Sulejovicích sejdou opět v březnu. Do té doby čekají pořádající Lovosickou motopartu dva společenské večery. 10. prosince Maškarní ples a na přelomu ledna ples Přátel jedné stopy.